rozhovorí. My myslíme jenom na stavu, že žije na to, co je naopak. Tam mi to spadlo tady. A natočili jsme ho. Kupte si ho, stojí. Kolik stojí? 2 kila. A je skvělý, je úžasný a vypadá si takhle. Je to o skrytých zvířátkách, které jsou schovaný všude. Po lese a u vás doma. A jestli nevíte, co je kryptozoologie, tak si to najděte třeba na internetu. A nebo si poslechněte titulní skladbu kryptozoologie. Věci, třeba někdo nám, počkej, někdo říká, že hrajeme, jak to bylo, večerníčkův metal? No. Nebo večerníčkovej metal. To je takový nejhezčí asi. Hrajeme splácaniny různých splácaniny. Prostě plácáme všechno dohromady, jako když kočička s pejskem vařili dort. A přitom country. Přitom country. Hráli přitom country. Hráli přitom country a tancovali přitom. A vedle se zhulil Frank Zappa s Fatboy Slimem a míchali jim do toho hudbu. Ano, přesně. Právě. To mi nenapadlo. To máš pravdu. To by pejsek s kočičkou nikdy neposlouchali tohle. No jako právě sorry, byli donucení. Yeah. Na co byla vůbec otázka? Agrospeed. Já nespeed je úplně nesmysl, to jste se koukal na nějaký jiný stránky. To podle mě, anebo to je nějaký virus, to je nějaký hacker totiž. To je nějaký virus nebo hacker. Hackerus. Trošku alternativního diska možná hrajeme. Nevím, tak je to prostě tak, nějakým... vlastně jsme to řekli, no. Večerníčkový metal. Jsme to popsali, hrajeme prostě, hrajeme večerníčkový metal. A je to takový jako jednoduchý. A české pustí jako prasátka. Mě vadí, že vám vadí, že nejste sráč. A že více pustí jako prasátka. Nechte se tam, nechtěte. Chyba vyslečka. Nechtěte mi, pustí se vás kvít a myčce, že jdu sráč. Čtyři kolonky, ha, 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 ha. Měl by být osvalen, je to ten americký guvernér, zvětšeníš ještě tam. A přesto bílej jako sníh. Šablonu, podle který to obkreslujeme. Představím, no. Je stejný, hudba je po každý jinak. No jasně, ale to je správně. To je samozřejmě těžký to udělat po každý jinak, že jo. A po každý stejně taky tak. Jako. No. Zkuste zahrát dvě věci stejně za sebou, to nejde, že jo. Takže jako, když pak člověk hraje často, tak je těžký to udělat tak jako nějak, že jako druhý den na to, když hrajete prostě, abyste udělali ten koncert úplně jako znova a nově, to nejde samozřejmě, že jo. Tak záleží na tom, jak se tomu ta kapela věnuje v tom, jako, jak se jako, tak jako spolu znásilníme a... Průběžně se ten koncert vyvíjí. Řekněme.
No, třeba jednou je tam Cčko a prostě při vašem koncertu tam někdo zahraje Gčko. Jo, a ne, to je to prostě jinak zase, že jo. Prostě... Rozhodli jsme se, že naše CD vykastrujeme! Ale... Moment, moment! Předtím, než naše CD bude vykastrováno, mnoho z vás dostane balónek. Prosím, noste balónky do publika. V podstatě šňůřičku, takovou na prádílko, co jedeme, jako takovou malinkou Brno, Budějovice a tak různě je to na webu vidět, tak jako jezdíme. Chystáme klip, který chystáme už hrozně dlouho, asi ho nikdy nedochystáme, protože se animuje se dlouho. A kdyby nám na to někdo dal peníze, tak... Jo, přesně. Jako my si nás nedržíme úplně jako nějakýho... Že jako musíme být alternativní, třeba po této stránce. No, vy máte docela fajn kameru, by jsme mohli něco natočit. Jako nějaký, jako co? Vy jste jako se klip? Já myslím něco s tebou.